Takže já vás dneska zdravím u tohle videa a dnešní video bude takový můj šatník makeover. Dneska se společně podíváme na to, jak jsem se snažila v průběhu asi posledních 3 týdnů obnovit můj šatník společně se svýma kámoškama, které za mě jsou prostě fashion icons a pomohly mi najít nějaké hezké kousky, pomoct mi nastylovat nějaké outfity a společně se podíváme na takový vlogísek z toho, jak jsme to nakupovali. Try on haul, nějaké outfity, které jsem s tím dokázala vymyslet, i když to bylo ještě nemám vymyšlené, když to teďkom točím, takže doufám, že to nějak hezky vyjde. A jenom jsem se vám tady ještě chtěla ozvat a říct, že ty outfity, co jsem vymýšlela, byly fakt jen takové, co bych si já vzala, není to nic prostě jako šíleného, nějaké prostě 3 vrstvy a 10 jako doplňků. Bylo to spíš takové jako mix and match, co mám jako doma a z čeho můžu pracovat. A všechny ty outfity třeba budu nějak doplňkama dolazovat nebo tak, ale spíš mě zajímalo, jestli mám nějaké kousky, které si dokážu spárovat jako kus a boty. A doplňky už jako nechám vždycky na tu příležitost, takže nechci, ať jako čekáte nějaké šílené, úplně jako šílenou proměnu nebo nějaké šílené outfits, protože to není úplně můj styl. Takže pro některé to může být úplně jednoduchý outfit, ale pro mě je to zábava a taky se mi to líbí, tak jak to je jednoduché. Takže tak, bye! Protože ty kousky za mě jsou pěkné a tohle video točím hlavně proto, protože mám novou skříň a chtěla jsem ji zaplnit. No znáte to, každý si vždycky najde nějakou výmluvu, aby mohl nakupovat, takže tohle byla moje. Ale je pravda, že jsem opravdu potřebovala nějaké hezké věci, protože mě se osobně prostě nelíbí, jak se oblíkám a vím, že v roce 2015, když jsem natáčela videa a chodila jsem na základku, tak se lidem líbilo, jak se oblíkám. Můžu to říct teď? Nevím. Takže proto jsem se vydala na tady tohle video a taky to pro mě byla další výmluva, že je to pro content, protože potřebuju prostě content, takže potřebuji nakupovat. A myslím, že se můžeme vrhnout na ty věci, které jsme nakoupili. Začínali jsme vlastně v Ostravě v sekáči a můžete se podívat, jak nám to šlo. Takže zdravím vás z auta. Právě jedu na první část naší proměny, respektive mojí proměny, kde mi bude asistovat moje krásná a stylová asistentka Adela Kuchtová. A jedeme do sekáče a pak asi někam do shoppingu nebo někam do obchodu. S tím, že potom jdu ještě na oslavu narozenin, kde mám mít růžový outfit nebo jakoby něco růžového. Mám ještě růžové boty. Nemyslím si, že tohle je finální outfit, takže s sebou mám ještě růžovou košili a nějaké věci, kterými Kuchtě pomůže, protože to není úplně moje schopnost hezky se oblíkat. Takže uvidíte, co nám z toho vykouzlí a já jedu, protože už se tady smažím, protože mám vyplou klimu, abyste mě slyšeli. Takže see you s Adisem. Takže mám tady už osobní asistent. Vybírá jeans. Ale to jsou takové na Mariku, že? Máme tady první model. Jak se tomu říká? Cílem byly dobré společenské kalhoty. To možná lepší. Yes. Ber obojí. Ty jsou top, Adis. A mají i kapsy. I like a lot. Ukaž se. Náš goal byl společenské kalhoty, ideálně nějaké, co to bylo, ať jsou jako oversized, ať jsou baggy. Low waist. Takže nemáme asi pánské, nevím. Prostě bylo prostě to tam. Černé kalhoty. Number one. Je tam nějaký kas? Nějaká nitka, to ustřídneme. A to jsou asi pánské. I don't know. Ty to jsou zabité, opravdu musím říct. Ty má úplně přesné, uvidíte ve videu. Takže kolik to jsme platili? No, ani ne. No, ještě mi jedny kupovala Aďa, takže. Ani ne 200 za obě a teď se přesuneme na další lokaci, kde náš goal bude ideálně nějaké jeans. No, tento sekáč, do kterého jedeme, tak to je prostě takový malinký sekáč v centru Ostravy, který jsem objevila nedávno. A našla jsem tam 3 džíny, svoje nejlepší džíny, které vlastním, takže doufám, že najdeme něco i pro Adis. Ale já mám takový problém, víte, že já jsem o hlavu vyšší než Aďa, takže mám delší nohy a delší všecko, takže jsem velice náročný zákazník, co se týče džínů. Takže uvidíme, ale se něco najdeme. Takže finální look mojí košile vypadá takto, asymetricky. Adínka mě připle zicherkou a vypadá to plně hezky. Lépe než outfit předtím. A na to si dám ještě nějaký sáčko, protože mi bude asi zima. A my jdeme dál.
Jak jste asi mohli vidět, mým cílem bylo získat nějaké dobré džíny, protože vám ukážu, mám tyhle skvělé džíny, které jsou pánské, jsou po nějakém starém nabíječovi mojí bývalé spolubydlící a bohužel žádné takové nemůžu najít. A nosí je i můj kluk, protože jsou fakt super a hádáme se o ně, takže jsem chtěla nějaké další, ať jsme v klidu a dělám si srandu. A našla jsem nic. Ať už jsem nenašla teda žádné džíny, bohužel, ale našla jsem dvoje společenské kalhoty, které jsem chtěla taky, protože jsem chtěla nějaké, které mi budou jako sednout na bokách, prostě low waist a budou ale přitom široké, abych pod tím mohla mít nějaké kitten heels, nějaký jako topík trošku nahoru, ať mi jde vidět trošku břicho, I like it that way. A našli jsme tyhle. Obojí teda stály asi 69 korun. A druhé takové pánské, jde to fakt asi vidět, protože tady to mají takové zapínání a jsou dlouhé, což je můj problém, že prostě často jsou mi kalhoty malé, nebo jsou mi úzké, nebo jsou krátké a člověk si nevybere, mám dlouhé nohy. Takže to jsme koupili tyhle tyhle kalhoty a jdeme na část 2, která se odehrávala v Praze. Já vás zdravím z další zastávky a dneska se nacházíme u mojí pražské stylistky, která mi dneska pomůže vybrat si ideálně nějaké oblečení, které se objevuje na mojí vision board, kterou vám tady někde promítnu. A jde o Klárku, která ví, jaký mám styl, vždycky mi doporučuje krásné kousky, hledáme vintage kousky, stejně jako Aďa, takže to jsou moje osobní asistentky na každé lokaci. A dneska se podíváme na Smíchov a koukneme se do klasických prostě obchodů jako Zara, Mango, to myslím je H&M, protože v poslední době mají top věci v H&M a uvidíme, jestli něco vykouzlíme. A doufám, že jo, a máte se na to těšit. Takže už se tady nacházím s mojí dnešní stylistkou, s Klárkou a ona vám ukáže něco o jejím outfitu, odkud je a jaký zatím všechno stojí. No, tak teď jsme ho vybírali 20 minut teda, ale normálně to tak není, normálně to mám za 5 minut. Ale teď mám oblíbené džíny Levisky po mamině. Diesel pásek, tuhle thrifted koženou bundu asi za 60 korun. Potom mikču taky ze sekáče a klasický obyčejný takový ten průhledný topík, dlouhý rukáv a mapérek. Kdyby ti nebylo to S-ko, tak zkusíš tak tohle XS-ko. Thank you. První kousky, takové topíky, moje oblíbené, Klárka ví. Takže první Klárčin find, je tady to tričko. Tady to mám takové řasení, což já mám ráda, to jako dělá takový asymetrický, řekněme, nebo ne asymetrický, ale obzvláštní toto tričko. Co se nám moc nelíbí, je, že to je průhledné. Takže a je to takové, já jsem v tom jako celkem jako, no. A další je celkem fuck up. Co ty to botný? Vypadá jak nějaké kozí nohy. Prostě nevím, vypadá to jako old fair, takže to jsme se rozhodli, že taky je flop. Záře bylo lepší. Ale, wow, ale teď to fakt slyší. A naše druhé tričko je to vlastně to samé, co jsme měli předtím, ale je to větší velikost, protože byla potřeba. A je to asi hezčí barva, nevím, co to myslíte, myslím si, že je to hezčí. A i třeba umím si to představit jako v létě někde, když bude opálená, možná to nebude tak hrozný. Takže trošku, tohle nám trošku nevyšlo. Chápu, kam jsme s tím šli, protože tohle je hrozně hezký jako potisk, ale zhodli jsme se, že třeba tak jako na pyžamu. Že přijdu si jako být školkačka jako Lolita trošku, takže to asi ne. Ale kdyby se vám něco takového líbilo, tak je to v H&M. Změna obchodu Zara. Mi nesluší tady ten keramínka, víš? Ale je to jako hezké. S Klárkou jsme zavítali do H&M, do Zary a do Manga, myslím, na Smíchově. S tím, že v H&M tady mají hrozně moc hezkých věcí, takže doporučuji si tam zajít. A koupili jsme tamhle top. Já prostě miluju celém tohle videu, asi uvidíte známky toho, že mám ráda prostě takové asymetrické nebo nařazené věci, čím je i tohle tričko. A to mi vybrala teda Klárka. A pak jsme šli vlastně ještě do Beršky, nebo odkud je tohle? Jo, Beršky. A to je zase topík takhle modrý, bez ramínek. Takový jako tričkový materiál. Normálně bych se nekoupila, tohle mi Klárka našla a jsem za to ráda, protože vidíte, že já jsem si chtěla koupit tady tenhle, to je ten černý, který mi teda neslušel, mi přijde vůbec, ale tady ten modrý se mi na mě líbil a
big up Klárce, protože tohle byl přímo příklad toho, že byste měli chodit nakupovat se svýma fashion kámoškama, protože oni evidentně ví víc než vy. Takže tohle 2 trička jsem si koupila. Takže s Klárkou 2 trička a můžeme jít dál. Další část programu byla v Olomouci a byla hodně spontánní. Jo, já prostě se pohybuju mezi Ostravou, Olomoucí a Prahou, takže proto to je takhle z různých míst. Takže doufám, že každý si najde nějaké místo, kde může zajít nakupovat. Ale v Olomouci jsme byli na nějakém pop-up vintage eventu a s maminkou Segrou od bráchy, od přítele jsme našli, respektive jsem našla tyhle džíny. Od Levis, jsou to bootcut a jako bylo to opravdu jak blesk z čistého nebe. A za 100 korun tyhle modré džíny topánské, takže oni prostě zepředu vypadají, že tam mám něco, co by tam být nemělo, takže jestli tady mám nějaké švadlenky, anebo tomu rozumíte, dá se s tím něco udělat, anebo budu vypadat jak chlap. Let me know. No, takže za 100 za mě super, extrémně top kup. A bylo to přesně to, co jsem potřebovala, prostě chtěla jsem nějaké džíny a tyhle úplně jsou podle mých představ až na to, co to vypadá, že mám vepředu. Takže tohle bylo z Vintage shopu. A teď se podíváme na můj kup z Vintedu. Ráda bych vám řekla, že se můžete podívat na můj Vinted. Mám tady, ukážu vám, jaké kousky tam mám. Když mi napíšete, že jste z YouTube, tak vám dám slevu. Ne, chtěla bych se, ano, chtěla bych se z toho zbavit, protože mám fakt teď 2 plné krabice oblečení. A budu ráda, když to někomu jinému udělá radost a že já to nebudu mít tady ve skříni. A z Vintedu já mám prostě takový love and hate relationship, bych řekla, protože ráda tam prodávám, ne tak ráda nakupuju, protože se mi to třeba neúplně povedlo. Jako první tady mám tenhle top, který měl být top. Jsou to spíš šaty. Stále asi 500, protože je to nějaká jako lepší značka, nevím. A takhle je to prostě, že vás někdo může uškrtit, kdybyste ho štvali. No, ale přijde mi jako fajn. Můj přítel mi řekl, že to vypadá jak učitelka z angličtiny. Může být. No, takže tohle budu muset hodně vymyslet, jak s tím budu pracovat, ale určitě to nějak půjde na Colorsy. Jestli se mnou na ty Colorsy někdo půjde. No, a jako další. Myslím si, že Benetton bude mít stejný comeback jako Desigual, protože Benetton byl v jednu dobu úplně jako it girl shop, když mi bylo právě třeba 11. A jelikož jsme zpátky v roce 2015, tak si myslím, že to bude nice. Mám tohle dílko Benetton z Vintedu za 60 korun. Je to jakoby tmavě modrá, vypadá to spíš jak černá. Problém je, že mě nesuší tady ty tenké ramínka, takže to ještě budu muset nějak vyřešit. Ale za 60 to by jako kdyby to nebral, že? Takže Benetton, uvidíme, co s tím bude dál vymyslet. Teď se podíváme na boty z Vintedu. To jsem se nikdy nekupovala, teď jsem koupila rovnou 2. Jako první kozačky z Tamarisu, taky asi za 300 plus pošta. Já vám tady dám pak ty ceny. Ale jako v super stavu. Jediné, co jsem si všimla, je, že tam má jakoby tady se to loupe. Ale jakoby je to jedno, protože to nebude vidět. Takže takové kozajdy. Dneska jsem měla na sobě a opravdu hodně dobré. Plus jsem tam koupila, což už nikdy asi neřekla, že budu nosit, žabky na podpatku. Sandálkové z HMK, ale jsou z Vintedu asi za 300, takže nice. A to si myslím, že bude hezké, prostě i k džínům nebo k něčemu, uvidíme, co s tím vymyslím. No. A teď. Poslední část našeho haulu je Zalando. Musím vám říct, že já prostě nerada nakupuju na Zalandu, protože tam nemám ten hezký algoritmus, jako třeba bývala spolubydlící Terka. Znova tě zdravím. Která prostě tam vždycky měla úplně krásné věci a já jsem se k tomu musela hodně prokopat. Vím, že to jsou jako problémy 0, ale když se o tom bavíme. Ale našla jsem tam tuhle kabelu, právě z Desigual, prostě nikdy bych neřekla, že Desigual, který měl vždycky crazy jako motivy, by udělal takovou kabelu. Ale je k tomu i vlastně dlouhý popruh a myslím si, že v mojí hlavě si myslím, že si tam můžu vzít i jako pásek. Otázka. A taková kabelka. No. Uvidíte. Takže to jsem mega ráda, protože nemám žádné takové jako crazy kabelky. Mám černou a červenou, hlavně, které nosím. A tahle je nice. A jako poslední
a ze Zalanda. Je tohle rádoby kimono. Je to v takovéhle barvě. Chtěla jsem to v takové barvě, protože mám takové džíny a právě dneska jsem s tím udělala outfit. Ukážu vám ho tady, který se mi mega líbil. A je to takhle, je to ze Zalanda, only. A mega. Takže to si myslím, že se vám bude líbit, protože to je zatím jediný outfit, co jsem vymyslela tady z těch věcí. Takže já doufám, že se vám moje kousky a outfity, co jsem z toho vymyslela, líbily. Kdybyste chtěli zase nějaké takové podobné video, dejte like nebo koment a dám vám do popisku videa ty kousky, které jsem si koupovala z internetu a jsou dohledatelné, kdyby se vám třeba líbily a chtěli byste si je koupit taky. A když se vám to líbilo, doporučuji si taky udělat takový jako Girls Day a zajít si nakoupit třeba s někým, komu to jde víc než vám, protože to je můj případ. A ráda bych poděkovala holkám, které se tady se mnou zúčastnili tohoto videa a že se na mě udělali čas a byli ochotné se mnou jít nakupovat. A chtěla bych jim poděkovat, protože mi radí a posílají vintage kousky nebo prostě kousky ze Zalanda a tak prostě normálně a že na to mají čas a vzpomenou si na mě, že třeba to by ti slušelo. Víte, že ten člověk vás zná, že vás má rád. Takže to bych vám chtěla poděkovat, ladies. A myslím, že si můžete těšit na další video, které bude zase takové jako holčičí, ale tak třeba se to bude líbit nějakým klukům. A doufám, že vás to nepřestane bavit tak jako mě. A adios, šárky.